Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 rád poslouchá Pink Floyd, s chutí čte Sarojana a jeho nejoblíbenějším jídlem je kuře pečené v kamnech. Nejhezčí místo na světě je prý Rwanda a díky vlastní zkušenosti z Albánie by nikdy nepozřel mozek z právě poraženého berana. Jeho největším přáním je splodit a vychovat dceru a ideální dovolenou si představuje jako týdenní spánek uprostřed rozkvetlé louky. Je jaro, louky kvetou, ale týdenní spánek je pro prezidenta České asociace pro psychické zdraví a vedoucího lékaře denního psychoterapeutického sanatoria Ondřejo Martina Jarolímka asi přeci jen luxus. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Řekl jste to naprosto výstižně. Blázen, to je takové slovo, které najdeme ve slovníku spisovné češtiny. Patří tam? Patří. Patří. A otázka je, kdo je to blázen? Ano. Kdo je to blázen? Kdo je to blázen? Jestli je to člověk, který je jenom odlišný svými názory od společnosti. Jak to cítíte vy, podle vás? Já to slovo nerad používám. A ty, když to otočíme, teda kdo je, bychom řekli, normální? Je to ten, kdo zapadá do nějaké tabulky? Je normální ten, kdo patří k většině, protože normální je to, co převažuje? To jsou ale velmi složité otázky. Hned na úvod moc složité. Nedá se jen tak losovat zlehka, že? Co je normalita vůbec? Na to bychom mohli vést disputaci dlouhé a dlouhé hodiny. Z mého pohledu, z mého klinicko-psychiatrického pohledu, je pro mě důležité, jestli ten člověk trpí. Trpí nějakými psychiatrickými, psychickými příznaky a potřebuje pomoc. Tak v tom případku je to člověk, který... To utrpení je jakoby možným měřítkem, řekněme. Ale je občas zdravé, tak říkajíc lidově, se vybláznit, pustit uzdu všemu, co je ve mně? Je to zdraví prospěšné? Podle toho, do jaké míry. Když budeme vycházet z teorie, kterou mám rád, že každý z nás má v sobě nějaké vnitřní dítě, které by měl respektovat a měl by umět občas to dítě pustit na tu rozkvetlou louku, aby se vylblbnulo. Do určité míry tak je to dobré, prospěšné velmi. Kdy se třeba ve vás ozve toto dítě, kdy se vy vyblázníte, vyplaví se všechny ty serotoníny a já nevím, co tam všechno ještě máme, endorfíny? Když plavu v oceánu. Když plavete v oceánu, to je krásné. Dávám ještě jednu takovou složitou na přemýšlení. Kdyby k vám byl do ordinace přiveden Ježíš Kristus, jak byste diagnosticky postupoval, abyste odlišil, zda je to skutečný mesiáš nebo člověk trpící třeba schizofrenii? Já vás musím popravit. Byl by ke mně přiveden člověk, který o sobě tvrdí, že je Ježíš Kristus. To mi je celku jasné. No dobře, vy to vlastně nevíte, jestli je, ano. Takže kdyby byl, vy byste ale asi v současnosti nepochyboval o tom, že si to jenom namlouvá. Záleží na tom, jak pevně o tom by byl přesvědčen. A já jsem ten typ psychiatrů, psychoterapeutů, který je schopen a ochoten vstupovat do představ svých pacientů, takže bych s ním jednal jako s Ježíšem po nějaký čas, ovšem s nějakým cílem. Ten cíl je pomoci mu na konci. Ano. Ale to klidně ho můžu respektovat jako Ježíše. Skvělý psychoterapeut v minulosti byl Erikson, který třeba se dopustil takového experimentu, že v jedné léčebně sehnal dva lidi, kteří byli přesvědčeni, měli tenhle ten megalomanický blud, jak se to nazývá, že jsou Ježíši, a dali je dohromady. Ať se navzájem přesvědčí, kdo z nich je ten pravý Ježíš.
několik hodin spolu hovořili na lavičce v parku a pak to zanechali a zašli za Miltonem, za Ericksonem a řekli, nechme to, ani jeden. Ani jeden, tak to byl takový šťastný konec. Ale rozumím tomu dobře tak, že prostě vás nezajímá ani tak, jestli je nebo není Ježíš, ale si potřebuje pomoci. Tak bych to možná tak, viděl. Jako důležitý pro mě je u každého člověka ne diagnóza, to vůbec ne, ani ne, co manifestuje navenek jako třeba tenhle ten megalomanský blud, ale jaké má problémy, v čem potřebuje pomoc. Vy se leta zabýváte schizofrenií, co je na této nemoci nejzákeřnější? Nejzákeřnější je, že čím déle trvá a čím později je zaléčena, tak tím víc ten člověk se v té nemoci zabydlí. Stane se jeho součástí, stane se jeho vnitřním drakem, tygrem a on se jí potom nechce zbavit. A překvapí vás za těch 20 let, co jí léčíte, nebo více než 20 let, schizofrenie stále něčím novým u nějakého nového pacienta? Neustále. Neustále, takže nějaký nevystačíte si s nějakým takovým, jako to už vím, to je schizofrenie, tak tady jedu známou cestou. Nemám rád algoritmy. Nemáte rád. Ani oficiální algoritmy v psychiatrické společnosti. Ano, přesně tak. Každý člověk je pro mě originální tvor, který přichází se svými originálními potřebami, problémy. A každý člověk má vlastně ty samé potřeby jako my. To je nutné si uvědomit. Údajně predispozici má asi 1% lidí, u nás by to bylo nějakých 100 000 lidí, ale jenom 40 000 onemocní. Co má udělat těch 60% nebo 60 000 lidí, aby se vyhnulo tomu, že ta nemoc propukne nebo že se ta predispozice projeví? Co má udělat? Zaprvé já musím popravit, protože ku podivu, po staletí to 1% bylo stabilní. A v posledních desetiletích se to pohnulo a už se to přibližuje ke 2%. To znamená 2 lidi ze 100. Ale to se asi neví, proč se zvyšuje to procento. Neví se, proč, jsou jako dohady, že civilizační stres a takový, ale neví se exaktně. A teda jak předejí tomu, aby když je ta predispozice, tak aby se neprojevila. Čemu se vyhnout? Stresu. To je jednoduchá odpověď, ale čili jak? Vyhnout se moderní době nebo životu v moderní době. Kdybyste mě vyšetřil, poznal byste na mě, zda patří mezi ohrožené i já? Ano. Ale musel byste se mnou déle mluvit třeba, nebo... A pak jsou takové jemnější, velmi jemné neurobiologické testíky, jako Takže jak dlouho by... a tak dál. Jak dlouho by vám to trvalo třeba? Abych určil určitou predispozici, hodinu, 2 hodiny. Já mám predispozici, jelikož můj bratr má toto onemocnění. Takže mám taky jako větší citlivost na to. Díky tomu taky myslím si, že jsem obdařen větší schopností pomáhat těm lidem, protože jim víc rozumím. A co děláte pro sebe tedy, když máte tu predispozici? Pomáhám. Pomáháte. To je to, co... Dobře, to i snižuje stres. Někdy pomáhání může i stres zvyšovat, že jo, paradoxně. Když je té pomoci příliš, když tak... je příliš. Ano. Poznají včas schizofrenika i samotní psychiatři, kolegové vaši? Mají všichni stejnou schopnost, byť mají jistě stejné pomůcky a já nevím, učebnice? Nedokážu odpovědět, protože vím, že existovala třeba jednorázová taková výzkumná studie, kde jednoho pacienta, který byl takzvaně hraniční, možná schizofrení, možná ne, tak to ukázali psychiatrovi v Praze, v Brně a v Bratislavě a nebyla shoda v tom, té diagnóze.
Takže proto taky to je jeden z důvodů, proč já nemám rád diagnózy. Podle mě do budoucna diagnóza schizofrenie by se měla úplně opustit, protože je zatížená tak velkým stigmatem, tou černou nálepkou, a je to tak široký pojem, dokonce používaný i v politické sféře. To víte, kdy někdo prohlásí, jsem ve schizofrenní situaci, nevím, jak se rozhodnout a tak dále. Takže je to pojem, který je třeba opustit, a myslím, že je třeba nastolit úplně jinou psychiatrickou terminologii. To už jsme vlastně u psychiatrie obecně. Vy jste známým kritikem současné české psychiatrie. Nepřehlédnutelným a mně někdy připadá, že i dost osamělým. Máte stejný pocit? Naprosto. A čím to je? Že jsem kritikem, nebo že se cítím osamělým? Že jste osamělým kritikem. To znamená, že ostatní kolegové se třeba bojí vystoupit z toho, jak se říká dneska moderně, mainstreamu, nebo čím to je? Mě to samotného překvapilo, když jsem se vrátil z Afriky, z Keni, a zjistil jsem, že situace je nezměna. Zatímco předtím jsme byli banda revolucionářů, Che Guevaristů, kteří vypracovali koncepci psychiatrické péče a tak dále. A potom jsem se navrátil a všechno bylo při starém. Tak jsem se rozhodl, že zkusím něco změnit, a oslovil jsem ty bývalý Che Guevaristy a nikdo už do toho nešel. A proč? To má asi různé důvody, ale já myslím, že hlavně protože už jsou usazený ve svých dobrých židlích, mají své dobré příjmy. Možná nějací mladí lékaři, protože vy tím, že jste v tom běhu osamělí, jakoby nepochopený, tak se stáváte automaticky podezřelý, že jo? Jakoby ano. Jako něčím zvláštní. Oni, psychiatři, často řeknou, ale my bychom taky rádi přešli od té institucionální k té komunitní péči, ale nejsou peníze, nemáme peníze. Ano, to je nejčastější argument. Peníze nejsou, že jo, je jich málo. Je pravda, že na psychiatrii jako na medicínský obor opravdu jde málo peněz. Ale přesto vy si asi nemyslíte, že to je ten hlavní problém. Ano, takže nemyslím. Co jim na to říkáte, když slyšíte tento názor, není dost peněz, my bychom rádi s tím něco udělali. Říkám jim dvě věci. Jedna věc je, kterou ale oni, ty řadoví psychiatři, můžou těžko ovlivnit. Já nevím, kdo to může ovlivnit. Je alokace těch peněz. Kam ty peníze jdou? Jestliže víme, že 95% peněz, které jdou na psychiatry, jdou do psychiatrických léčeben, kterých je 21, stejně jako jich 21 vzniklo před 150 lety, a někde se renovují pavilony a tak dále, prostě se ten stav udržuje, tak tam je něco chybného. Takže je otázka, kam nasměrovat ty peníze. Ale kdo by mohl rozhodnout, že ty peníze půjdou víc třeba do té komunitní sféry, že Česká republika nebude mít tři krizová centra, z nich jedno málem zaniklo díky panu Davidovi, a nic víc, pár denních sanatorií a pak těch 21 léčeven a teda síť psychiatrických ambulancí, kde psychiatr má čas 10 minut na jednoho pacienta, tak s tím samozřejmě nemůžu být spokojen. Kdybych já byl ministrem zdravotnictví, ano, a svěřil vám jednu velkou léčebnu psychiatrickou, řekl bych vám, udělejte s ní, co považujete pro ty lidi za nejlepší. Ale zároveň bych řekl, peníze nemám, jako neměl žádný ministr. Co by se s tím udělal? Tak existuje třeba studie od docenta Ctirada Škody, co se týče psychiatrické léčeny v bohnicích, že 1/3 pacientů, kteří tam jsou hospitalizovaní, tak jsou tam hospitalizovaní ze sociálních důvodů. Mohli by být propustitelní, kdyby existovaly nějaké podmínky, kam by mohli odejít.
Čili byste se třeba obrátil na obce, odkud pocházejí a tak. Prostě je třeba vyjít ven z toho zdravotnického bludného kruhu, že jo, asi. To je totiž jako to krásný a to zrádné na psychiatrii, že to je opravdu mezioborový obor, kde zasahujete do sféry pracovní, sociální, zdravotní, finanční, právní a tak dále. A bohužel především, to víte dobře, to ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo práce sociálních věcí, ačkoliv jsou od sebe vzdálení asi 500 metrů, tak ne spolu jsou úplně. Velice daleko někdy od sebe. Ale když se ještě vrátím k tomu vašemu hlavnímu oboru, vy jste sám někde uvedl, že nikdo jiný nevydržel tak dlouho léčit pacienty ze schizofrenií. Čím to, že jiní ne a vy ano? Nebo řekněme, že vy ano, protože tu máte jistý vztah ještě, který jsme tu načali, ale proč ti jiní, protože pak chybí asi nějaká kontinuita, utíkají od tohoto tématu? Utíkají, protože ta práce je nesmírně náročná. Mm-hmm. Nesmírně. To není jako kdybyste 10-20 let pracoval s neurotickými pacienty. Pracovat se schizofrenií, to je hra na život a na smrt. Jeden z 10 schizofrenních pacientů končí svůj život sebevraždou. Takže to není jako jen taková srandička. A to prostě na člověka doléhá. Takže tam musíte nasadit hodně sám sebe, svoji osobnost. Takže je to hodně vyčerpávající. Takže já se vůbec nedivím svým kolegům, že přesedlali na něco jiného, věnou se lehčí problematice, třeba těm neurotickým pacientům, nebo někteří se dali na tu politickou sféru a tak dále. Proč já jsem vydržel? Možná díky tomu svému bratrovi. Možná. Ono to musí být deprimující obecně pro psychiatra. Takový chirurg má člověka, narovná mu nohu, lidé jsou vděční, je to něco, co zlaté vidí ručičky, na sobě zlaté ručičky. Ale vy máte před sebou člověka, který třeba ani o své nemoci neví, nebo si nemusí připouštět, uvědomovat. Může to být taky často třeba jeho nepřítel v těch bludech, které má. Ano. Je to deprimující? Je to frustrující. Je taky frustrující nedostatek té pozitivní zpětné vazby, že když někomu pomůžete, uzdravíte, a já opravdu jsem přesvědčen, že jsem uzdravil řadu pacientů, kteří měli tuto diagnózu, tak oni samozřejmě zmizí. Což je také jaksi názor, který v české psychiatrii je ojedinělý, protože řada kolegů se domnívá, že nelze tuto nemoc léčit, říkám to správně. Ano. A vyléčit. A vyléčit, tak. Léčit možná ano, ale vyléčit, to jak v tom se lišíte. A pak jsou ještě pak je ještě rozdíl ve dvou pojmech. Úplné vyléčení, to znamená člověk úplně zdravý, anebo pojem, který Angličani nazývají recovery, úzdrava. To znamená, že ten člověk může fungovat ve všech možných životních rolích, pracovních, sociálních, osobních, intimních, ale s pomocí nějakého psychofarmaka, té recovery, zdrava. I to je obrovský úspěch. Možná proto, že je to přeci jenom někdy deprimující, jste se vydal na jiný kontinent, do Afriky, a najednou jste se tam vrátil k takové té obecné medicíně. Bylo to těžké přešaltovat na obecnou medicínu někde na... Bylo to krásné. Krásné. Na opuštěném ostrově. To byla moje volba. A vy jste tam prý dělal stomatologa, teda i o zuby se staral? O to jsem nestál tedy, ale kentská vláda mě udělala certifikát, kde bylo uvedený, že teda můžu provozovat tu praktickou medicínu, včetně stomatologie, ačkoliv jsem na to vůbec nebyl připraven, nástrojově ani ručně. Měl jsem jenom kombinačky. Ano, staral jste se tam hodně o děti, ale přece jenom se ještě na jedno zeptám, co propojím ty dva světy. Je lepší být psychicky nemocným
v rozvinutém nebo v rozvojovém světě? To nelze tak říct, že záleží na tom, kde. Tak třeba tam, kde vy jste byl. Je tam nějaká specifická komunita lidí, kde by se třeba někdo z vašich pacientů i tady v Čechách cítil možná lépe, kdyby těm lidem samozřejmě rozuměl? Bezesporu ano. Já jsem pracoval v Nigérii, v Beninu, v Albánii, v Keni. Takže jsem měl možnost srovnání. A to, co tam hraje hlavní roli, je daleko větší tolerance vůči odlišnosti. A daleko větší pospolitost, buď to rodina nebo rodová pospolitost, která toho člověka podrží. A takže jsou výzkumy jednoznačné, které potvrzují, že ten outcome, ten výsledek průběhu schizofrenního onemocnění v těle těch rozvinujících se zemích je daleko lepší než v těch našich rozvinutých. Na ostrově Rusinga, pokud to dobře říkám, kde jste působil, je prý nejčastěji slyšet rčení Hakuna Matata, čili nic není problém. Ano. Připomínáte si to často? Ano. Tak ať těch problémů máte co nejméně, nebo ať se vám snadno řeší. To byl psychiatr děkuji. Martin Jarolímek. Děkuji, že jste k nám přišel. Já děkuji vám. Naschledanou. A zítra tu kolegyně Naděžda Hávová přivítá scénografa a ředitele Národního divadla v Brně Daniela Dvořáka. Pěkný večer.